Abych se naučila aspoň něco, jakože skákat nebo tak, protože už jezdím jakože celkem dlouho a mohla bych se něco naučit a jo, líbí se mi to, je to super, no. Naučili jsme se, co je srna a víme, že existuje olí, takže je to úplně super. Dneska máš narozeniny, jo? Yes. Tak to je super. Počasí ti vyšlo. No, nádherný. Je to bomba. Jo, tak určitě jsem se naučila plno věcí a rozhodně příští rok pojedu znovu, no.